Ahoj, jmenuji se Radek Klaci, jsem osobní trenér a manuální terapeut. V dnešním díle si řekneme, co to znamená výmyk. Ten výmyk samozřejmě se naskládává na různé cviky, jako jsme dělali v minulých dílech, a to jsou schyby, dipy, stabilizace trupu a další. Mám tady sebou Katy z FitFab Strong. Ahoj Radku. Ahoj. Já se těším, tak jdem na to. No já taky. Tak pojďme do toho. Výmyk jako takový vychází z přítahu, to znamená, opět si hlídáme osy, to znamená rameno, tyčle, kolena, kotníky a potom se snažíme vyhodit nohy. Pojď zkusit. A pokud vám to nejde, tak si zkuste tlačit ty kolena co nejvýše za hrazdu. Pojď zkusit. Druhou částí výmyku je dip. Pojď nahoru. A zde je důležité se otlačovat rukama současně, abyste si nevytvořili disbalanci v ramenech. Mezi přípravné cviky na výmyk patří výskok na hrazdu, což je super tip, abyste se naučili trošku dynamického pohybu. Pokud zvládnete održení se na hrazdu, tak můžete zkoušet tady ten výmyk reverzně, to znamená pospátku. Pamatujete si takový ty klepače koberců, co byly za barákem? Tak já neznám člověka, který by tyhle ty cviky nebo tyhle ty výmyky nedělal jako malý dítě, takže se krásně můžete do těch dětských let vracet. Jako další tip se můžete naučit tuto svíčku, ať se naučíte dynamiku. Výmyk můžete zkoušet i na bradlech. Mezi nejčastější chyby patří kopání kolenama nebo nohama před hrazdou. A dejte pozor na lokty, ramena a krk. Princip toho je, abyste se co nejvíc otlačovali a tím pádem zpevníte krásně celou tu pozici. Jako dobrý tip na závěr, nestrácejte dobrou náladu. Ono to časem přijde, tak to zkoušejte. A pokud máte zmáknutý základy, můžete klidně vyzkoušet něco složitějšího. No, konečně maká někdo jiný než já. Jsme opět u konce. Věřím tomu, že to pro vás bylo hodně náročný, tenhle ten díl, ale myslím si, že pokud pojedete podle toho seriálu postupně, tak časem to dostanete do ruky. My jsme to zvládli a já věřím, že vy to zvládnete taky. Tak ahoj.